pátek, opouštíme Nazare a zase míříme o kousíček blíž k Lisabonu. Teploměr ukazuje nádherných 14 stupňů za jízdy. Když jsme stáli, tak tam bylo krásných 21. Se dostane do dalšího letoviska s nádhernou pláží do kruhu, se dá říct skorem. Měli přibližovat na místo, kde budeme dneska nocovat. Máme tu i grill. Nějaký rybičky, takže dneska proběhne grilováníčko. Denně už se tam obrací pěkně, šéf kuchařský. Takže super, takže tady máme jakovýhle ležení u Lága, to je fjord vlastně takovej, který tady sem zabíhá od moře, moře je tamhle vzadu, takhle tam za tím městem, no ale jsou vlastně na konci toho fjordu tady. Tak dneska máme krásně pečený kurásantíčky a ještě poběžka ukáže rohlíčky, tak učíkej pro ně. Tak a ještě máme čerstvý, obzvláště vypečený rohlíčky. No, vypadají nádherně, ještě z nich stává vedro. Tak super, ahoj, ahoj, zdravíme.